Zdravím vás, přátelé. Vítám vás u 6. a zároveň posledního dílu kontaktéra Viktora Petroviče Kostrikina a ptačích mimozemšťanech. Kdo neviděl předchozí díly, určitě je najdete na mém kanále. Viktor Kostrikin je jedním z nejznámějších a prověřených kontaktérů UFO. Jeho kontakty potvrzuje mnoho předních výzkumných pracovníků, ufologů v Rusku i na celém světě. Viktor říká: v té době, i když jsem to napsal až v roce 1979, jsem ve skutečnosti dosud neznal nic z okultní literatury. Proto tyto údaje, které jsem dostal, byly pro mě jako zjevení. Netroufám si hluboce hodnotit, ale chápal jsem to jako nějak vzdáleně podobné hokejovému zápasu, vysílanému ze záznamu. Velmi hrubé srovnání, kdy můžeme znát konečně skóre hry, ale podrobnosti o situaci a o průběhu boje mohou být odlišné. Nicméně se zdá nemožné tvrdit, že je to zcela fatální záležitost. Příroda nemá ráda stereotypní opakování, proto život stále připomíná jakousi kombinaci různých šachových variant, které jsou sami o sobě závislé na postavách děje, na životním prostředí a umístění dalších postav. Tento život je do jisté míry individuální, určován jeho vlastními předchůdci, které dále řídí následující postavy. Život je film a lidé jsou herci. S každým novým filmem, v závislosti na čase, místě a okolnostech, dovedou lidé hrát roli přiměřeně podle toho, jaký mají talent a jaká je to role. Z tohoto důvodu nemůže být život nudný ani monotónní. Zeptali se mě na má přání. Pod vlivem vodopádů zážitků, které mě potkaly, jsem vyhrkl: je tam světlo? Ano, existuje tam. Kde to je a kdo tam žije? Že mrtví žijí, vidí a myslí, jsem už věděl. Na pohled se skládají ze světla, ale opět mi všechno nebylo jasné. Žijí tam stejní lidé ve stejných městech. Pokud tam jsou města, mohl bych vidět alespoň jednu ulici? Ano, takovou ulici uvidíš. Bez ohledu na to, jak hluboko jsem se ponořil do paměti, jsem si nemohl vzpomenout na průběh letu. Ocitl jsem se na ulici opravdu podivného města. Dojmy do mne přímo vstupovaly. Zdálo se mi, že mé pocity souvisely s přechodem do jiné dimenze. Poblíž šla neznámá hezká mladá žena. Měla blond vlasy spadající přes ramena, dokonalé tělesné křivky a zelenomodré oči. Radovala se ze života, byla veselá a sebevědomá. Vypadala tak na 30 až 35 let. Vzbuzovala nepříjemný pocit, který však rychle pominul. Cítil jsem se neobyčejně lehce, jako kdyby mi narostla křídla. Chtěl jsem zpívat a skákat. Všechno to bylo jako sen. Měl jsem na sobě sandály, kalhoty a košili. Průvodkyně mi řekla: to je ulice, o jakou jsi mě žádal. Slyšel jsem to jako obvykle na vlastní uši. To znamená, že to byl rozhovor, nikoli telepatie. Průvodkyně mluvila pouze rusky. Stále se usmívala. Potom jsem vše dlouho analyzoval. Myslel jsem si dokonce, že snad ovládají nějaké nám neznámé iluze, že se může cítit být přímým účastníkem událostí. Šli jsme pomalu po chodníku. Ulice jako ulice, ale byla velmi čistá,
jako umytá. Snadno se mi dýchalo. Počasí bylo teplé a slunečné, ale nevím, jestli tam svítilo slunce nebo nějaká jiná hvězda. Podle našeho měřítka na této terra incognita bylo asi 10 hodin. Teprve pak jsem si všiml, že hodinky na zápěstí nemám. Podíval jsem se na ženu průvodkyni. Na oplátku se usmála. Chtěl jsem si zakouřit, ale žádné cigarety jsem v kapse nenašel. Našel jsem tam jen kapesník. Prohlížel jsem si kolem jdoucí, abych se zeptal, zda by mi někdo nedal cigaretu. Nepotkal jsem však ani jednoho kuřáka, ani neviděl žádného opilého. Lidé vypadali stejně jako my, muži i ženy. Oblečení měli stejné, jako máme my. Žádné smutné lidi jsem neviděl. Někteří šli souběžně, jiní po druhé straně. Někteří nesli malé tašky různých tvarů nebo názvů. Kráčeli ve dvojicích i jednotlivě. Chodník byl široký 6 nebo 7 metrů. Byl pokrytý něčím podobným našemu asfaltu, vozovka rovněž. Lidí zde bylo málo, dokonce i zde v Nalčiku je více lidí. Byl jsem zaplaven jakousi euforií. Chtěl jsem si prohlížet kolem jdoucí, dotýkat se kmenů zelených stromů, které rostly u chodníku. Žena, průvodkyně, si toho všimla, uchopila mou levou ruku a s úsměvem řekla: podívej se, zde neříkej, že nejsi z tohoto světa. Zvedla ruku a očima ukázala na zlatý prsten s červeným kamenem, který nosila na prostředníčku levé ruky. S prstenem mě předtím seznámili a věděl jsem, k čemu je. Prsten byl schopen nahradit celou armádu. V omezeném režimu byl schopen vypnout osobu nebo ji donutit, aby vykonávala vaše příkazy. Chtěl jsem, aby mi ho dala. Samozřejmě mi ho nedala a řekla, že nejsem schopen ho ovládnout a mohl bych nechtěně způsobit lidem mnoho zla. Uklidnil jsem se a pokračoval v prohlídce ulice. Stavby jako obytné domy byly podobné našim. Neviděl jsem zde více než 5 až 7 podlaží. Město připomínalo Petrohrad. Samozřejmě nebylo tak zanedbané, to znamená, jako by naše historické město bylo čisté a krásné. Rozdíly byly v různých stylech architektury. Domy byly jednoduché konstrukce, ale ne ve stejném rozsahu, jako máme nyní my, paneláky, ale složitější s různými okrasami, jako sloupy, oblouky, štuky a věžičky. Vozovka byla široká, ku podivu jsem tam neviděl žádné auto. Zachytila můj pohled, protože u nás je prakticky nemožné bez ohrožení přejít jakoukoliv ulici. Na této ulici jsem neviděl ani jeden sloup s nataženými dráty, nikde jsem se nesetkal s dětmi či velmi starými lidmi. Neviděl jsem žádného vojáka nebo policistu, případně někoho v jiné uniformě. Do oka mi nepadl žádný pes nebo jiné zvíře. Žena průvodkyně mě vzala za ruku. Byl jsem mladý a žil sám. Náhle jsem proto vyhrkl: co pak, jsem nějaký stařec? Co pak ty? Ale já jsem stará. To vidím, nemáš více než 35. Ne, mám už 12 000 let. Sám jsem si odpověděl, s kým mám tu čest, a byl jsem připraven věřit svému prvnímu dojmu. Nicméně jsem jaksi instinktivně zvedl pravou ruku a prstem se dotkl paže nad loktem průvodkyně. Tělo bylo extrémně tuhé a mladé.
Všechno to bylo nad naše chápání. Také mi ukázali nějakou laboratoř nebo výrobnu. Všichni tu byli vážně zaneprázdněni. Teď jsem si byl jist, že vidím živé lidi jako z planety Země. Protože mě žena, průvodkyně, přísně varovala, abych neprozradil, odkud pocházím, protože by jinak následovaly otázky, neboť by se zdálo, že na Zemi jsou jejich příbuzní, přátelé a známí a diskuze by mohla způsobit určitý nesoulad. Probudil jsem se znovu na Kurkužinské náhorní plošině, nazývané Planina duchů. Bylo 2. srpna, chtěl jsem se dostat rychle domů. Uplynulo již 30 hodin od doby setkání, mé hodinky ukazovaly 10 hodin, respektive 22 hodin. Nešly. Stejně jako před 2 lety jsem si začal vzpomínat, co se dělo. Bylo to snazší než předtím. Opět bylo moje oblečení velmi mokré. Myslím, že to bylo od rosy. Uplynuly 3 dny. V práci to šlo velmi stuha. Mé tělo bylo bolestivé. Nechtěl jsem nikoho vidět. O rozhovorech lidí mezi sebou na běžná témata jsem začal kriticky uvažovat. Co pak to jenom nezneužili nějakého člověka? Takový nesmysl. Tu a tam jsem se přistihl, že nemyslím na práci a moje myšlenky se začnou toulat významnými okamžiky z minulého času. Snažil jsem se sestavit běh událostí a udělat jejich analýzu. Cítil jsem jakousi neúplnost těch neuvěřitelných událostí. Odpoledne 5. srpna 1970 jsem vzal termosku a rozložil po stole sendviče. V těchto dnech jsem neměl chuť na jídlo. Zejména mě odpuzovala vůně masa, dokonce i smaženého. V ten den jsem byl na pracovišti jednoho našeho oddělení, které se nacházelo v centru města. Když jsem se chystal jíst, uslyšel jsem zpěv muezína. Dokonce jsem si vzpomněl na začátek 2. setkání před 4 dny, kdy to všechno také začalo jeho zpěvem. Bylo to něco arabsky, nebo dokonce něco staršího, nevím. Nejprve mě napadlo, že mládež si zaznamenala nějakou hudbu na pásce a přehrává ji. Ale zvuk nepocházel zvenku. Teprve pak jsem si vzpomněl na chuštosirt a našel zdroj zvuku, když jsem si zakryl uši. Přicházelo to zhora. Byl jsem velmi překvapen tím, že mě našli v práci. Po krátké chvilce jsem uslyšel skvělou hudbu v moderním rytmu. Takovou melodii jsem slyšel na jejich lodi. Mladý hlas začal rusky zpívat nějakou píseň. Pak jsem si uvědomil, že píseň je určena pro mne a odkud zpěvák pochází. Byl jsem hned v obraze a hlas pokračoval ve zpěvu. V ten samý okamžik jsem skočil k vedlejšímu stolu, popadl prázdný kus papíru a začal psát text. Nezačal jsem psát od začátku, ale od místa, co jsem našel po ruce papír a pero. Nestačil jsem to všechno zapsat a tak jsem řekl: omlouvám se, ale zopakujte to prosím. Okamžitě navázal bez přerušení na místě, kde jsem skončil. A tak to zopakoval 3krát. Celá akce trvala 10 až 15 minut. Zpráva byla určená pro mě. Sloužila k tomu, aby mi zvedla náladu.